Zdravím lidi, vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně naseru nad věcma, na kterýma by ostatní jenom mávli rukou. Tak dneska jsem na startovači viděl video od Adama Jíchy, který by s naší pomocí, a to pomocí finanční, rád cestoval po světě a nahrával videa z přírody, ke kterým by dával krásnou uklidňující hudbu. No mně stačilo to jeho video na startovači a už jsem úplně klidný. Podle toho, co říká, tak chce 20 000 korun na vybavení, aby mohl natáčet tyhle krásné videa. Samozřejmě, ačkoliv bude cestovat po světě, tak nechce žádné peníze přímo na cestování, anebo peníze, které vybere navíc, použije na cestování. Aby nám ukázal, že na něco takového má, tak přiložil video, které natočil na Šumavě. Z toho, co jsem teda pochopil, tak to budou videa o tom, jak se bude snažit v přírodě zaostřit a neví, jak se to dělá. Jako ano, uznám, že je to celkem pěkné video, ale otázka je, proč bych chtěl tyhle videa přímo od něj. Na chvilku jsem vyhledával na YouTube a našel jsem tisíce videí, které on popsal. Takže jaký benefit by vlastně přinesl on? Byly by to videa od něj, což je asi lepší než od profesionálů, hádám? No přece ne. Fanoušky získal kvůli svému idiotskému charakteru, takže by tam ten svůj idiotský charakter měl kurva dávat, ne? To je důvod, proč se lidi dívají na jeho videa, protože je naprostej retard a lidi si chtějí uvědomit, je, to je retard. Pak tedy nechápu, proč bych se měl dívat na videa sestřihaný a natočený od něj, když se můžu dívat na dokumenty BBC. Hej, já neříkám, že všechny videa na internetu mají být dělaný od profesionálu. My potřebujeme lidi, kteří řvou jak idioti na kameru. Ale to je, proč se na ty idioty díváme. Díváme se kvůli jejich charakteru, kvůli jejich vtipům, kvůli jejich inteligenci. A kvůli jejich idioci. Tyhle videa pak budou postrádat přesně to, kvůli čemu on ve skutečnosti má nějaký fanoušky. A to je jeho. Ačkoliv musím říct, že v mém případě by to byla asi výhoda, protože čím míň ho vidím, tím líp. A podle všeho Adam má potom historii nesplněných projektů, které já nebudu vyjmenovávat, protože ostatní to už udělali za mě. Co mě přijde zajímavé je, že za svou kariéru dělání videí do videí investoval přes 300 000 korun. 300 000 korun a dělá takovýhle sračky? No prdele, já bejt jim, tak chci zpátky své peníze. To je asi tak všechno, co k tomu můžu říct. Na další video ode mě se můžete těšit příští pátek a zatím se mějte. Naserte si!